Co já mu to řekne, Češuta? Co jsi řekl? It's going down, I'm yelling timber, you better move, you better dance, let's make a night, you won't remember, I'll be the one, you won't forget.
Dobrý den, co nám řekne na dnešní narnejskou situaci? Tak určitě jako narnejská situace, stává se to poměrně tak určitě, často, tak určitě. Poslední dobu, a jako když jdeš do Narnie, tak jdeš do Narnie. Tak to... Really? No. Nazdar, čo ne? Jste do prdele už. Zlomila.